Vítejte v Bratislavě. Od mikrofonu se vám hlásí Robert Záruba a Petr Vichnar. Dnes nás čeká první kolo světového turnaje, zápas mezi Slovenskem a Finskem. Zmocnil se ho. Immonen posílá puk zprava. Těžká střela. Tuhle střelu také chytil. Je za brankou. Zachytil puk. Cílí puk. Přerušuje kombinace soupeře. Kojšan za brankou. Soupeři by si měli dát pozor, protože teď bude těžké je zastavit. Vystřelil! Hrinec zabránil gólu. Brankář jel z brány a bude hrát s pukem. Ellis se dostává do postavení mimo hru. Tohle je hráč, který je schopný otočit zápas. Když jde do tuhého, je výborný střelec a umí se prosadit v souboji. Dává do toho celé srdce. Nahodil puk do pásma. Rychle vystřelil puk. Finové kontrolují puk. Vypálil puk. Střela zastavená před brankou. Střílí zákeřky. A tohle také chytil. Tým Slovenska sebral puk. Pálí na bránu. Tým Slovenska má puk. Další rána. Puk si bere Finsko. 2-1. Celou pořádnou ránu. Sjádělovku. Reflex golmana právě zachránil jeho tým od dohánění dvoubrankového náskoku v první třetině. A máme tu hazování. Hazování vyhrává finský tým. Virtanen nahodil puk do pásma. Pikari. Přinávka zachycena. Nahodil puk do pásma. Rozhodčí bude vylučovat. Vystřelil puk. Virtanen. Půjdeme ze hřiště. Zadržení. To bylo evidentní držení a tentokrát si toho rozhodčí všimli. Jestli patří a půjde si odpočinout. Tým Slovenska si teď zahraje svou první přesilovku, takže uvidíme, jestli si připraví nějakou šanci. Tým Slovenska Tým Finska si bere kutou. Rychlá střela, zachytává střelu. Tým Slovenska získává puk. Cílí ze všech sil. Neprošlo to, zblokovaná střela. Hunk je pryč z pásma díky dobré obrané práci Immonena. Ve středu. 1-1. Střela příklad tam.
Je štěstí pro tým, že brankář dobře zasáhl, jinak by musel vyhánět dvoubrankový náskok už teď v první třetině. Golman vyjel a bude rozehrávat. Tým Slovenska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Cílí pod nadránu. Karalák. Sledujeme Jokinena, který stále čeká na svou první střelu na branku. Chce hlavní tyč. Poslední minuta hry, první třetí. Offside. Připravují se na vazování. Hráči se sjíždějí na vazování. Vazování vyhrává finský tým. 2-1, utrpěl srážku. Kopila z cílí puk zprava. Puku se zmocňuje Slovensko. A je to konec první třetiny. S gólovým stavem 1-0. Jsme připraveni na vazování. Rychlávce na bránu. A tady je Ladislav Naď. Zachytil puk. Se dostal k puku. Posílá dělovku. Rozhodčí ponechávání ho. Bude vyloučen. Zahákování. Bude se vhazovat. Týmu Ruska. Tuhle střelu musel chytit, aby neprohrávali oba góly. Krátce po začátku druhé třetiny. Hrub se pálí. Další střela. Obrana blokuje střelce brankou. Posílá tělovou ránu. Komarov. Pálí z voleje. Komarov. Suomi mají puk. Mentile. Předávka zachycena. Postavení mimo hru. Je to nováček mezi brankáři, ale občas i škytá jako profík. Určitě, Roberte, je dobře vidět, že má talent. Ale bude muset ještě na sobě hodně pracovat. Už teď má velké sebevědomí a to je pro jeho budoucnost. Pozor, střídí. Hrine předvádí krásný zákrok lapačkou. Hrně střídí z přihrávky. Imonen. Tým Finska má za sebou svou první přesilovku, ale bohužel se jí nepodařilo patřičně využít. Zdává se puku. A tohle je Miroslav Šatan, který má zatím v tabulce plus 3. Střela! Obránce dostal loptu. Hrine udržel klid. Skvělý zásah do kombinace. Zastavil přihrávku. V rohu. Cílí zápěstí. A další střel. Golman drží kotouč. Tenhle golman má rychlé nohy a proto je jeho střílený styl tak efektivní. Střelci musí mířit do rohu, aby se přes něj dostali, protože je skupný. Střela na branku. Altonen, 2-1. Celé loptu. Dává a hrají si skutem, ale tenhle se prostě podáže opře do hokejky a vypálí jako vděl. Jsem zvědav, jestli teď nepolení. Podbrankové vedení by mělo posílit sebevědomí, ale ne způsobit lehkomyslně. Kontiola má volnou pasku. Prudká rána. Posílá puk dál. Mentile jde s pukem. Tuhle střel také chytil. Slovensko přerušuje kombinaci s Kupeze. Výborný obraný zápro. Se nehá povolit puku. Je vyloučen za nedovolené bránění. Vidíme, že
pravici. Finska má před sebou další přesilovku. Tu první promrhali, jsem zvědavý, jestli to teď dopadne lépe. Hazvání skončilo úspěšně a Montilo. Dostává trest číslo 25, 2 minuty za nedovolené bránění. Finové kontrolují puk. Vzdává se puku. Nahodil puk do útočného pásma. Slovenska se zmocnil puku. Přes střed. Komarov. 1-1. Karel Achty. Sledujeme Jokinena, který se dnes stále nedostal k tomu, aby vypálil na branku. Karel Achty přebírá volný kotouč. Kouči se dostal, Vimoen, Vítinská, máte za sebou 2 neúspěšné přesilovky. Kotouč je za čarou a rozhodčí ukazuje icing. Hráči zaujali pozice a jsou připraveni na buly. Hazování vyhrává Pinský. Cimáci hrátku a pálí. Poslední minuta hry ve druhé třetině. Pálí, bude vyloučen za nedovolené bránění. Číslo 16, 2 minuty za nedovolené bránění. Druhá třetina je za námi. Stav je v tuto chvíli 2-0 a následuje přestávka. Předí dává signál pro hlazování. Hlazování pro Imonen. Vypálený bránu. Tým Finska má kotouč. 2-1. Cílí puk na bránu. Puk si bere Slovensko. Cílí a střílí gól během přesilovky. Ukáže si kontrolovat kotouč tak dlouho, že prostě jen čeká, než se brankář pohne a pak rychle vypálí. A z ničeho nic se jejich vedení stenčuje a vyhrávají už jen o 1 gól. Jejich soupeř se dostává do formy. Uvidíme, jestli se jim podaří udržet na ústě. Opět začíná. Backendová střela. Zblokovaná střela. 2-1. Rychle pálí. Mentile má puk pod kontrolou. Přenechal puk soupeři. Konec. 1-1. Rychlá střela z bodu prohrazování. Dává gól a zvyšuje stav na 3-1. Slovenska se pojišťuje dalším gólem uprostřed poslední třetiny. A tím získávají skutečně velký prostor. Virtanen vyhodil puk. Pokažená kombinace. Co je to dělat? Zleva. Další pokus. Na 18. minuty za Krosček. Finska má za sebou jednu úspěšnou přesilovku ze tří a teď čeká další střetí. Hazvání skončil úspěchem pro Šatan. Bude pod směrem ke středu hřiště. 2 minuty za Krosče. Offside. Rozhodčí je připraven hodit puk.
Kutile. Jeden na jedno. Mentile. Přihrávka se mu nepovedla. Pistol zvoje. Šatan mine. Podržel puk. Slovenska dnes hlavně poráží obranou. Používají rychlé přesné přihrávky a hledají mezery v defenzíve soupeře. A to je rozdíl mezi jejich a soupeřovou ofenzívou. Pání zvoje. Jeden na jednoho. Střílí puk z bodu prohlazování. Zavřel svou bránu. 2-1. Tým Finska se loučí s přesilovkou, ve které neuspěl. Dnes se zatím podařilo proměnit pouze 1-4. Pálí hodou. Komarov odvádí kotouč ke středu. 2-1. Obral soupeře o puk. Jeden na jednoho. Další silou zleva. Větanek. Jeden na jednoho. Celou puk zprava. Tým Finska je u puku. 2-1. Větanek. Odvrčí Bledulčova. Přerušil souhlas soupeře. Půjde na trestnou lavici za nedovolené bránění. Slovenska teď dostane druhou šanci v přesilovce. Ta první se nepovedla. Týmu Finska dostává nechal si to pro sebe. Bude za chvíli ve hře. Krás podržel puk. A máme tu hazování. Hazování opět vyhrávají chlapci ze Skutska. Opět cílí. Rozhodčí ponechává výhodu. Cílí puk na bránu. Zablokovaná střela. Dokonce opět řekliny zmínka opět na minuta. Dostává trest. Číslo 1, 2 minuty za nedovolené brání. Zastavil střelu vyrážečkou. Moment, vyhazuje puk. Jokinen nehodil puk. Brankář vyrazil z brány a chystá se hrát pukem. Cílí puk na bránu. A do zmocňuje puku. Vítěz cílí. Neohroženě zastavil tu střelu. Golman vybrusil z brány a chystá se rozehrávat. Rinev drží puk příliš dlouho. Připravují se na vazování. Vazování skončilo úspěchem pro Immonen. Rinev podržel puk. Hráči se sjíždějí na vazování. Zasadil zvěžnou ránu. Znovu Ronald. Několik. Tým Slovenska využívá své přesily a vybírá proti hráče Srkla. Je vyloučen. Zahákování. Týmu Ruska. Bere prostřední opásma. Zachycení přihrávky. Milan Mikulík. 2 minuty za hákování. Virtanen. Kápu.